Tak dobrý večer. Od nás nese měřítko první třetina, kde si myslím, že jsme byli i mírně lepším týmem. Vytvářeli jsme si šance, bohužel jsme ztroskotali na domácím golmanovi. Nedokázali jsme naše šance proměnit a chtěli jsme v druhé třetině na to navázat, ale druhá třetí třetina byla pravým opakem toho, co se dělo v první třetině na ledě. Vsetín lepší na kotouči, my tři vyloučený. Nebyli jsme trpěliví do obrany a Vsetín výborný protiútoky, otáčení hry, na který jsme upozorňovali, my jsme v tom nebyli trpěliví a něco jsme tam dali navíc samozřejmě do té hry, místo aby jsme jednoduše přecházeli střední pásmo a chodili do útočného pásma, tak jsme ztráceli puky a to byla voda pro domácí a dva góly z předbrankového prostoru po našem nedůrazu. Třetí třetinu jsme se chtěli vrátit do zápasu, podařilo se nám dát celkem rychle gól na 4-2, ale to bylo z naší strany všechno. Už pak nebyly ani síly na to, aby jsme s tím výsledkem něco udělali a domácí si to v klidu pohlídali a dneska zaslouženě vyhráli. Děkuji. Za domácí bych poprosil ocenění trenéra Luboše Roba. Dobrý večer. My jsme do toho zápasu vstoupili dobře tou rychlou brankou, pak jsme ztratili aktivitu a opravdu jsme v tu chvíli, v té první třetině, v té druhé části byli horším týmem o něco. Třebíž měl tu aktivitu na svých hokejkách, tam nás podržel Žuka a ta třetina nakonec se ještě dopadla dobře pro nás. Ale od té druhé třetiny my jsme ten pohyb zlepšili. Ten gól na 3-1, myslím si, z toho předbrankového prostoru byl pro nás důležitý a potom na 4-1, 4 desetiny sekundy nebo kolik před koncem, tak to bylo o 3 góly a samozřejmě do té třetí třetiny se nám šlo daleko jako pozitivnějc. Trochu nás ne zbrzdil, ale ten druhý gól Třebíče nás pozornil a my jsme přidali na určitě aktivitě v sousedních soubojích a tam si myslím, že jsme tu sílu dneska měli a to bylo rozhodující pro ten další vývoj té tří třetině a přidali jsme dva góly, takže pak ten zápas prošel v klidu až do konce, takže my jsme navázali na dvě výhry a máme třetí výhru za sebou, takže jsme teď po zápase rádi a jdeme na trip dvouzápasový ven, takže to bylo pro nás důležitý. Já bych doplnil jednu otázku. Fanoušci si určitě všimli, že po zákroku v první třetině už naspoval Erik. Tak Erik dostal pukem i hokejkou asi pravděpodobně, protože byl sešívaný na dvou místech, ale nebylo by to ani u té pusy tak závažný, jako je sešitej u oka, takže radši jsme zvolili variantu, že nebude nastupovat, i když měl snahu do toho jít, ale potřebujeme takyhle hráče pošetřit, aby byli zdraví a ne, aby chodili teď do rizika dalšího zranění.